cítila úlevu, když mi řekl, že si z toho vymyslel. Zase by neprohrál. Teď neprohrává, tady nikdo neprohrává. Ona jo, brát. Ne, ono v tom, víš co, na každém šprochu pravdy je trochu. To pak si třeba řekneme někde osobně. Ale já chci taky něco říct. No? Já řeknu na Niky. Že? Pojď hodí. O to chudečka by máš ty dost. Pojď ty, robotko. Takže já jsem, Niky, když začneme tím pozitivním, tak pro mě jsi člověk, jsou teda teďka ve Vile 2 lidi a ty jsi jeden z nich, který je pro mě přirozenou autoritou, ačkoliv jsi mladší. Jo. Prostě když jsem tě viděla, tak jsem si okamžitě jsem si tě začala vážit, nevím proč, prostě asi ta tvoje cílevědomost, nevím. A nějak tak jsme se spolu nebavili, prostě normální, jakoby takový ten vztah 2 cizích lidí v jednom baráku. No a potom mně se třeba strašně líbí, že ty jsi jediný člověk. Láďa, to se teda tady projevil kvůli Anděličkové, ale já teďka, ať tady udělám cokoliv, tak ty prostě jdeš a půjdeš si to se mnou argumentovat. A řekneš, jo, hele, prostě udělala jsi to proto a proto, bylo to v pohodě, ne, ale nebylo to v pohodě, jo. A jsi jediný člověk, který to řeší tak, jak bych to řešila já venku s nějakýma kámošema, který se mě třeba někdy zastane, někdy to se mnou jako probere a za to si tě strašně vážím, že tady takový člověk je, protože v začátku jsem tě mohla brát jako přirozenou autoritu, ale teď tě beru jako někoho, s kým bych šla venku na kafe a klidně s ním probrala problémy zvenku. Jo, prostě jo, je to tak. A co mě teda to negativní, tak to je paradoxně to, co jsem na tobě ze začátku obdivovala. A to je ta tvoje ctižádostivost a ta jako cílevědomost, to, že víš, kam si dojít. Já totiž jsem taky ctižádostivá a cílevědomá a vím, kam si dojít, ale před tebou si cítím, že vůbec nejsem. To bylo upřímný a hezký. Jaké emoce jsi cítila? Strašně pozitivní, Lucko, protože tebe si tady ze všech lidí vážím opravdu nejvíc. Jsi strašně chytrá, nevím, já vždycky, když o tobě brečím, tak se nechci brečet. Tak nebreč, nebo budu taky. Porota dám plače. To je v pořádku, to je také emoce. Ne, co, fakt děkuju moc. A i to, co jsi řekla, jako moji špatnou vlastnost, já vím, že někomu může líst na nervy, ale já vím, že se mi v životě bude strašně hodit. Ano. Takže já to beru tak, že prostě je to moje moc. Ale ty mě... To asi dvakrát pochválila. Ty mě tím jakoby ženeš k tomu, abych byla ještě víc cílevědomá, ještě víc žádostivá a prostě víc nemůžu. To půjde. Ale můžeš. Dobrý, další dopis. Nic? Takže tak máme takže dobrý, tak Evču jsme odrovnali, kdo je další na řadě. Ne, cigaretka, kafičko, vyrovnat to, jo? Šutičko, prolejt se, osprchovat se, skotský já si myslím, že nám se to celkem povedlo. Já myslím, že dostanou všichni tenhle úkol. Nechci být jako to. A myslím, že tady budou v porotě sedět dneska všichni. O, to je dost možné. Jo, tyhle ty. Tak. To vidím. Když jsi měl hát, tak se to jde vypnout. Stefane, měl jsem ještě trošku jako přilejt do kotle na mě, víš, jako. A myslím si, že jsi celkově dost mrchá. Nebo určitě to přijde. Ne, tím bylo, ona to v podstatě ve finále řekla Lucka. To je to, co jsem tím původně myslel, ale řekl jsem to schválně, tak abych testnul, jestli to vyžereš nebo nevyžereš. Proto zní strašně divně. Ale já rozčílená nejsem a vůbec mi to neublížilo. Z toho důvodu, víš proč? On řekl to slovo. Já tě mám rád. A prostě to zabije všechno škaredé, to, co řekl, chápeš? Prostě a on je teďkom na nervy, ne já. A víš, proč mu lezu na nervy? Protože on se bojí mít někoho rád, chápeš to? On se toho bojí, proto. A on to u mě vidí, on prostě ten člověk, se v něm probouzí ty pocity, rozumíš? A prostě mu leze, vždycky ti leze na nervy ten kluk, vždycky si bodneš do toho, koho máš rád. Vždycky to tak je a vždycky to tak bude. No.
Já si to prostě beru stejné stránky než on. A prostě mě spíš ta hadka uklidnila, než rozlobila. I kdyby mi řekl milion škaredých slov, nikdy nezabije to, co řekl. Mám tě rád. Akorát mě mrzí, že je rozčilený, ale za tomu já nemůžu. To si dělá sám. On má z ničeho strach, ne já. Já se toho nebojím, mít někoho ráda. Já si nemyslím, že to je špatně, když má člověk někoho rád. Já si to nemyslím. Co si myslíš ty? Je to špatně mít někoho rád? No tak nevíš, co má za sebou, tak můžeš se toho bát samozřejmě. Já vím, že jo, jako tady to, ale myslíš si, že je špatná vlastnost mít někoho rád? Ne. Já si to nemyslím. Myslím, že ne. Já si nemyslím, že to je špatná vlastnost, jako, ať se mi tady každý vybereš si říká, sama, co chce. pokud máš ráda Pokud někoho, já chci mít ráda zlého člověka, tak ho prostě budu mít ráda, protože ho chci mít ráda já a za to mě nikdo nebude obviňovat, jako musíš počítat nebude. s důsledkama, že? No. Pro tebe, že? No však ty důsledky jsou potom pro mě, ne pro ty ostatní. Ne pro ty ostatní. A to mi je jedno, ať si dělá ten Tomas, co si dělal, ale prostě byly tady situace, které se mi nelíbily a myslím, že jsem stála správně na tom místě, kde jsem stát měla. Jo, protože se mi nelíbilo, když mu někdo na hlavu nalepil odpad, nelíbilo se mi to, tak jsem se za něho postavila. A já jsem se tomu Tomasovi vyhýbala a on vždycky kolem mě prošel a něco řekl první. Já jsem se mu to snažila vysvětlit, několikrát on to nepochopil, tak to už můj problém není. A oni neví, co já jsem tomu Tomasovi řekla, oni u toho nebyli. Oni u toho nebyli, tak ať mi každý říká, co chce. Mně je to jedno, ať si říkají, co chcou ti lidi. A já se nepotřebuju u nich obhajovat. Mně stačí, že to ty kamery viděli, že to pustilo se mezi ty lidi a ať si ti lidi udělají obrázek a ne ti lidi, co jsou tady. A to je to, co Vlada rozšíle. rozšíle. Co jsi jako vyčítal, že jsi jako byla s nima i s nimi, jo, nebo jak? Ne, že jsem si nechala od něho ublížit. To mi vyčítal. On mi vyčítal, že jsem si nechala od něho ublížit. Že jsem si ty mantinely neudělala. On když nerozumí tomu, on za mnou jeden den přišel a přišel za mnou 3x, 4x za mnou přišel Vlado a říkal, Romano, udělej si mantinely, protože pokud si ty mantinely neuděláš, tak ti lidi ti budou ubližovat, jo, a myslel to dobře, jo, myslel to dobře, já to chápu, ale potom přišla doba, kdy mi i ten Vlado ubližil, tady ubližili všichni, co tady jsou, kromě 2 lidí, a to je Honza a to je Láďa. Mi Láďa nikdy v životě nic neudělal, nikdy mi neudělal, mi udělala i ta Lucka, mi udělala i ta Nikola, mi udělali i ostatní. A já si to pamatuju, jaké to bylo, jak jsem se cítila a jak jim na mě záleželo tím, že do mě ještě jeli. A takhle se jede a myslíš si, že to je dobře? Myslíš si, že to je dobře jet po lidech, ti, co se cítí špatně? Já nevím, já to tak necítím. Prostě mě zahnali do kouta a já jsem... jestli to jsou opravdové emoce, že jo, nebo hra. Jsme ve hře, to nemůžeme popřít, jo. No, jsme ve hře, ale já prostě se budu... To, že tady někdo do někoho jede, upozorňuje ty lidi venku, že to není tak, jak si myslej. Chce to vzbudit, že jo. No. A já si myslím, že Vlado nechce slyšet, protože ho vytočila spíš tady tahle věta. Vytočila tahle věta, on nechce slyšet, když o mě někdo mluví hezky a když někdo to... A nechce to slyšet, protože on je soupeř, on je můj soupeř. A já si myslím, že on ve mně tu soupeřku vidí. A on nechce. Já, když něco chci říct, tak on mu skočí do té řeči a nechce, aby to ten člověk řekl, protože mu nedá právo to projevit tak, jak to ten člověk cítí, protože lidi mají rádi srdcaře. Chápeš to? Lidi je mají rádi. No ale jako to jsme u toho, to jsou potom emoce hrací. No, jsou to emoce hrací. No. A Vlado už má tu možnost si to takhle spojit, protože už té té reality show byl, rozumíš, tak už prostě ty zkušenosti má a má je, i když byl mladý, měl 27 roku, má ty zkušenosti a on ví. On ví, kde a co má udělat a jak a proč. On ví. A on ví, co dělá. On ví, proč udělal tady tu hádku, která byla, protože to nebylo jenom to, že mu lezu na nervy. To nebylo jenom to. To bylo, že mu leze na nervy to, co cítí. Dneska máme asi psychoden. On je ale každý den. Co? Ne takhle. Ale on je každý den, je to pravda. Co ty krásná cholko? Dneska je psychoden, já se z toho úplně vycucla. No, je to tady psychicky opravdu náročné. Já prostě nejsem na to zvyklá. No, je to tady, abych si šla lehnout. Já možná usnu u dalšího úkolu. Nemohli byste tady vymyslet, spací úkol, že třeba jakoby Regina bude spát a oni budou dělat, co chtějí. Mně to je jedno. Takže nebudeme taky spát. Ne,